Rockovou skupinu Bordeaux asi většina z vás zná. Přece jenom působí na Roudnicku a okolí už 10 let, nebo méně možná? Bude to 9 let na Vinobraní. Starý psi už, no. Když jste se zakládali, proč jste se vlastně pojmenovali Bordeaux? Byla volba demokracie, v téhle kapele totální demokracie, největší slovo má Alenka samozřejmě, protože je žena, že je úcta, ale fakt jsme si každý napsali na papírek ve starý zkušebně, jak by si každý, jaký má nápad, návrh a vybralo se tento nápad. Ani nevím, kdo ho myslel, Alenko, ty, Bordeaux, tvoje to byl, ne, tak to si vzpomenu, zjistím. Máte za sebou už dvě alba, chystáte třeba nějaké další? Ano, právě. Nebo jaké ohlasy vlastně to by měla? Právě jsme teď v největším fofru v točení třetího alba, které bychom chtěli v létě pokřtít. Přes proběhne pravděpodobně v podniku Renda v Roudnici nad Labem, samozřejmě ho chcem chtít. A Horečně se to máká, takže se točí ve všední dny, o víkendy. Dělá se na tom a bude skvělý. V současné době hrajete v pěti nebo v šesti? V současné době hrajeme v pěti, klasická sestava, máme hosty jako Pavla Šurka, Martina Nechybu, Trupdechy, chybí tady Franta, fletnista, který má problémy s vokem a ten by měl být stále člen, ale jelikož je nemocný, tak teď má dlouhodobou pauzu. Já vím, že za tu dobu vašeho působení se v té kapele vystřídalo spousta hráčů. Měli jste vlastně hoboistu, fletnistu, houslistu. Jak je nahrazujete při aranžmá? Ano, to jsou ty hostující členové, které máme a nás je vlastně pět stále. Stála kapela na tom je to založení, takže x koncertů jsme bude hrát pěti jenom. No, díky, já teď přejdu. Přírůstek do kapely, poslední je kdo? Zarládíku, když se podíváš na toho hezkýho, hodného pána, to je Otto Sukovský, náš nový basák. Ještě ho nemáme vyzkoušený, kolik toho vypije, jako muzikant je výborný. A já vím, že poslední dva roky byly kvůli covidu těžké. Jak se vám hrálo, nebo spíš nehrálo? Měli jste nějaká vystoupení? Hráli jsme tak sporadicky, zkoušeli jsme to, rušili jsme hraní, snažili jsme se domlouvat dopředu nějaký koncerty, spíš jsme asi byli zavřený tady ve zkušebně a vymýšleli jsme novou desku. A jak to vypadá teď? Máme polovinu února, co vás čeká teď někdy v dohledné době? Nebo třeba i v létě? Plánujeme hrozně složitě křest, doufáme, že všechno už bude v provozu, nevíme, kde všude si zahrajeme v Roudnici, ty datumy teď úplně nemám v hlavě, ale plánujeme křest desky koncem srpna v Roudnický Rendě, budeme hrát u Trumpetky, u Sumce, ty datumy všechny budou k dohledání na našem webu. A natočili jste už asi 4 nebo 5 klipů, chystáte i nějaký další teď, když vám jde nové album? Máme natočenou novinku, čeká se na nějaký střihy, dotáčíme ještě nástroje a hrozně budeme rádi, když budeme moct představit premiéru u vás v televizi. Kdy to bude? Do takových 3 týdnů. Pustíte nám ji, Láďo? Jo, určitě jo. Takže se budeme těšit taky i naše posluchači. Přišli jsme za vámi na zkoušku, jak často trénujete, jak často hrajete v týdnu? No, snažíme se každý týden, jo, pravidelně v úterý. Scházíte se kompletní? Scházíme se kompletní. Když někdo nepřijde? Když někdo nepřijde, no tak viděl si tu místnost vedle, tam je velká lednice a zásoby myšlenek v lahvích. Díky moc, tak ať vám to hraje. Nebudeme rušit, trénujte. Jo, měj se pěkně, ahoj. Zdravíme Roudnici.